Zdravím vás, přátelé. Tak jsem zase v přírodě. Teďko blízko takového mokřadu tady, kde máme speciální vzácnou kuňku, chráněnou žabičku. Ale teď nám nějak moc nespívají, to je zajímavý, bylo jich tam tolik. Věřím, že se to obnoví a že tady nebude ztráta života. Dneska si budeme povídat o tom, jak se kóduje taková ta vina, smutek, neštěstí, deprese a takové ty smutky. A vlastně jde o období, kdy dítě mezi 7. a 14. rokem je ve škole, to znamená, že jde z domu, z hnízda do školy. A jak, podle toho, jak to proběhne, ta operace, že se dítě vzdálí ze svého hnízdečka a jde kus dál, tak tam se nám nakódují ty problémy, že to dítě bude mít strach jít někam do nového prostředí, do neznáma. Ono totiž potřebuje, začneme těmi potřebami, to dítě potřebuje, když má jít do školy, cítit, že věří, že to dokáže, že sice to nezná, rodiče mu to možná půjdou aspoň ukázat tu školu, ukážou mu celý to okolí, projedou s ním několikrát tu cestu do školy a prostě ono najednou zjistí, že je to možný, že do té školy může, že to bude v pořádku a že tam dokáže to, co má ty jeho sny. Si jenom zkontroluji, jestli mám tady správně ten mikrofon. Tak. Mělo by se to šminkat. Promiňte. Takhle. Takže, když je to dítě takové sebejisté v tom dětském smyslu, že? Když ho rodiče povzbuzují, když byl oceněný v těch aktivitách a v tom, co umí, že byl oceněný, že byl i dokonce motivovaný, jako fajn, chtěl by si tohle, na tohle to máš, tohle to se ti povedlo. Když je dokonce povzbuzovaný v tom, že chce objevovat nový světy, nový horizonty, jako že chce jít tamhle kus dál od domu, že chce ještě objevit něco, třeba nějaký pokusy v chemii, nebo že zkouší něco s elektřinou, takže když ty rodiče jsou s ním a pomůžou mu v tom a on chce zatloukat hřebíky, tak mu je dají a nebudou mu nadávat, že to zkazil nebo že něco rozbil. Když bude podporovaný v tom zkoušení nových věcí a nebude haněný, tak je tady jakoby velký předpoklad, že se může rozlítnout do světa a zkoušet a objevovat ten svět pohodlně, když tam budou nějaký zádrhely, tak to nevadí, ale on bude mít pořád dost té sebe důvěry, že může jít dál, že může se zkusit něco nového, objevit něco nového a ty sny, který bude mít v tom období, ty veliký sny, které jsou někde takový ty duchovní, nebo takový ty, jako ta dušinka má takový ty veliký sny, že bude kosmonautem, nebo herečka, nebo něco, tak ty sny se uskuteční v nějaké formě, ne, že bude kosmonaut, nebo možná dokonce bude kosmonaut, ale se to uskuteční v těch různých exploracích, v těch různých objevech, objevování toho světa, v těch různých zájmech. A tohleto období je velmi citlivé, protože když to dítě je opravdu, jako má to bezpečí, to jsme řekli v tom minulém období, má to jako by to bezpečný hnízdo, ty rodiče jsou mezi sebou fajn, není tam žádné nebezpečí, žádné napětí, maminka je šťastná, táta je spokojený a děti jsou šťastný a všechno se tam vyvíjí nějak jakž takž harmonicky, tak to dítě půjde do toho světa, do té školy prostě s nadšením.